že teď jedeme live na Twitchi, zároveň s tím záznam pro YouTube. Dámy a pánové, pokračování unboxingu ke klávesnici Keychron. Keychron, nebo jak to správně přečíst. Takže have fun, enjoy, vypínám tady scény a všechno a jdeme tuningovat klávesnici K13 Pro. Čím? Úplně první. Nemůžu to otočit, protože kdybych to otočil, tak to celý kompletně vysypu. Keycap set. Na tohle jsem se tak neskutečně těšil, protože klávesnice K13 Pro je sice podsvícená, ale vůbec nemá průsvitný klávesy. A tohle je takový trošičku game changer. Já to odzoomnu. OK, tohle se mě hrozně líbí. Mám tady dvě patra. Jedno patro, druhý patro. Kompletní set kláves pro velkou, malou klávesnici. Všechno přesně tak, jak chci. Protože tahle ta klávesnice, když vypnu podsvícení, blik, tak prostě nesvítí skrz. A to je věc, která mě trošičku trigruje. Kdežto tady mám průsvitný low profile keycapy. Takže vlastně čepičky na klávesi. Jo. Mám tady backspace enter, mám tady dokonce i pro jinou variantu podlouhlej enter, plus na numerickou klávesnici, což já nemám, protože mám ořezovku. A je tady vůbec snad každá klávesa, kterou si dovedu představit. A my to půjdeme poladit tak, jak já jsem to chtěl. Nebudeme přehazovat všechny klávesy. Já to nepotřebuju a ani nechci. Celý podsvícený. Takže. Co budu chtít já změnit? Já budu chtít změnit ASVD, určitě, budu ho chtít podsvícený. A tím pádem si vezmu vyhazovák a vyndám ASVDčko. A dál a S a dál pak a D a podívám se na rozdíl mezi těma kepama v rámci toho, jak je to udělaný. Protože ty kepy nebo ty čepičky kláves, ty klávesy samotný jsou tady v tomhletom případě v tom originálním stavu svým způsobem vytvrzený, jsou dvoudílný a tím pádem jsou neprůhledný. Kdežto. To je úplně hyperparáda. Tyhle ty jsou, už na první pohled je to vidět, jo, jsou jednodílný a jsou průsvitný. A hlavně jsem záměrně volil jinou barvu. Takže to udělá trošičku i vzhledový rozdíl, na což já se obrovsky těším a jsem na to hrozně zvědavej. A upřímně říkám, Keychron patří mezi levné klávesnice, u kterých já říkám must have. Doslova a do písmene must have. Vypínám světlo, zesiluju podsvícení, vypínám ještě tohle světlo, a posouvám je to vidět, že je to krásně průsvitný a působí to hrozně zvláštně, když svítí jenom ty čtyři klávesy skrz vlastně, nic víc, nic míň. Samozřejmě by to možná chtělo volit výraznější podsvícení, asi nejvýraznější je tady tahleta tyrkysovka. Působí to na mě obrovsky dobře. Tuplem, když to fakt není průsvitný celý. A já to mám trošičku barevně změněný. A mám to trošičku upravený. Boží. Další, co si chci změnit, 100% celý, je numerika. Aby mě to nepletlo a abych měl tuhle tu část separovanou. OK. Tak, 7, 8, pojď sem. 7, 8, 9, to mám tady klávesy. Jdeme to vytahat. Hej, působí to na mě fakt dobře. Líbí se mně to mnohem víc takhle. A už se dostáváme do systému toho, že mám doslova do písmene fakt custom klávesnici. Ují, všechno lítá, co peří má. Víme jak. Dobře, tady ani nepotřebuju nástroj. 7, 8. To vypadá fakt dobře, tyjo. No a ještě potom pár klaves, třeba v rámci hraní MMORPGček a tak dále, spíš už jenom na takovej, spíš na styl, než na funkčnost. Jo. Šestka. Ale tohle se mě fakt obrovsky líbí. Ona ta klávesnice najednou dostává úplně jiný rozměr. Ale úplně. Působí to na mě trošičku zajímavějc. A ještě jsem slyšel, že v rámci programování, ale bohužel prozatím jenom pro Windowsy, lze stáhnout aplikaci a můžu si doslova a do písmene namapovat celou klávesnici tak, jak já chci. Barevně, s podsvícením. Jo, což je samozřejmě krok úplně někde jinde a obrovsky bych ocenil, kdyby Keychron udělal to, že budou mít svůj vlastní, software, který mi umožní to kompletně nastavit. To by mi udělalo neuvěřitelnou radost. OK, další část. A za mě určitě ještě FN-ko, klávesu FN. Jenom tak prostě proč? Proč ne, že jo? Tady jsem našel úplně na boku zakempený klávesy, další. Takže tady mám dokonce i několik kláves pro různé velikosti. Jo, stejné klávesy pro různé velikosti. Což mě přijde úplně fantastický. To je úplně fenomenální. Asi i mezerník. Co? Asi i mezerník, že jo? Že by to chtělo i mezerník. Ať je tam celá ta... Cio, jak vyndám mezerník? To nevyloupnu. Takhle. Teda jako... Mhm. To bude možná trošku mi rekl. Jo, dobrý. I to půjde. Cajk. Naloupneme tam mezerníček. A znovu vypnu světla. OK, tohle vypadá úplně jinak. Ono je to dobrý, já se odpinknu někam, tak ano, paráda. Vezmu to trošičku blíž. Mám teď trošičku lepší orientaci na klávesnici. A působí to na mě příjemnějc už proto, že mám takový lepší, rychlejší náhled. Hned vidím ASVDčko, hned vidím oddělenou numeriku a samozřejmě ještě si, jo, vidím FNko, ještě backspace si přehodím a takhle mám na výběr z docela jako velké možnosti dalšího tuningu a udělat si tu klávesnici přesně podle sebe. Líbí se mně, že ty klávesy jsou opravdu pěkně průsvitný, že to není nějak přehnaný nebo naopak slaboučky. Pojďme projet různý režimy. Za mě furt dobře viditelný. Absolutní paráda. Pro orientaci ve tmě je ideální, protože tady trošičku není šťastně řešený to rozříznutí té numeriky, tady ten řádek, tak i vizuálně prostě tmavý klávesy pro numeriku, je mě to příjemný. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, vypadá to podle mě líp, takhle odseparovaný, než když jsem to měl jednolitý. Tady je paráda, že prostě na rozdíl od ostatních kláves, ty moje zvýrazněné klávesy tam krásně fungujou. Jo. To je takovej skoro heatmap, podle toho, kde nejvíc funguju, tam se mě rozsvěcí klávesnice. Teď jedu na random. Třeba červená tady není úplně nějak extra vyzářená, ale musím nechat, že takhle jak sedím v přítmí, tak je to furt krásně vidět. Nevím, co si myslíte vy na kameře, jestli OK nebo ne OK, ale podle mě hodně OK. Je to takový decentně odlišený, není to úplně extrémní výpal a vypadá to hodně líp. Super. Jo, fakt příjemný taklanc. Třeba Enter a Escape vůbec nechci šahat. A hrozně by se mně líbilo, kdyby semka do tohohle setu dodali třeba červený Enter. Jo, ten červený Enter a Escape. Ale to je zase objednávej znovu a znovu zvlášť. Jo. Fakt se mně to hrozně líbí. OK, já to ještě otestuju, tu klávesnici si dodělám úplně po svým, pak vám naházím nějaké fotky na Instagram, na TikTok a podobně, nebo na TikTok možná ne, spíš na Instagram. Já s tou klávesnicí aktuálně jsem obrovsky spokojený. Mám sice Corsair K100 Wireless, který je úplně někde jinde, chová se úplně jinak, je úplně někde jinde, ale přesto strašně rád používám tu K13 Pročko. Jediný, co mě na tom vadí, jak je ten ořez taklanc. Jak je to takhle ořízlý, tak jediný, co mě na tom trošilinku trigruje, a to jde přitom domapovat, to vůbec není problém, je vlastně absence matematických znamínek. Na normální velké klávesnici mám veškerý matematický znamínka, a to zapnu tady. Jo, mám všechno. Bohužel na Keychronu tohle toto nemám, ale de facto není problém třeba pod nějaký FN-ko to naházet, protože je tam dost volných kláves, který si můžu nabindovat bez toho, že bych přišel o jiné funkce. A já té klávesnici se vším všudy říkám ano, obrovsky mě baví, za ty prachy mám kustomku jak vyšitou a teď se mě to prostě líbí ještě o kus víc. Ups, to je výborný zvuk. Takhle to vypadá ještě v kousíček zajímavěc. A teď vezmeme třeba v rámci MMORPGčka, který já hraju nejčastěji, Guild Warsy. Ičko jako inventory. Ven. Pojď mi. Průhledný. Stejně na to nekoukáš, když hraješ, ale chceš to mít takový jako pro sebe symbolický. A já se dívám, že oni kvůli tomu, aby to prosvítilo skrz, tak ty neprůhledné kepy mají písmenka přesně na střed. Když to ty průhledné kepy mají písmenka posunutý nahoru, protože já když třeba vytáhnu M-ko jako mapa, že jo, tak ta dioda je v horní části toho spínače. Jo, já tím pádem tomu musím jako výrobce víc co nejvíc stříc a aby se to co nejlíp prosvítilo. Takže to teď vypadá trošičku crazy rozházený, já z 90% píšu poslepu. Je mě to úplně jedno. Ale přesto všechno si říkám, jako je to takový trošičku bláznivý skok, jo. Jo, hodně bláznivý. A upřímně nemám vůbec nic proti, protože si tu klávesnici prostě fakt namodifikuju, jak já chci, nebo jak já chci, ať jsme spisovní. A má mě vadit, že mám vejš názvy kláves, než je tady default? Vadí vám to? Čete, zeptám se. Vadí vám něco takovýhodle, jakože v tom stylu, že ty prosvícený klávesy, a samozřejmě vy na YouTube taky do komentářů, mají znaky výš, než ty neprůhledný klávesy? Myslíte si, že je to problém? Já bych řekl, že jako vůbec. Nebo mně to jako úplně nepřijde, jo? A líbí se mi, že jsou ty písmenka odsazený víc nahoru než na střed. Jo. No je to minimálně zajímavý. Je to cajk pro mě. OK. Působí to trošičku jinak. A teď hlavně to působí... Hej, teď to působí tak jako dost střelecky ta klávesnice. Když přejedu zase do toho Tyrkisu, který je tady opravdu vidět nejlíp, nebo ta modrá, světle modrá, která je vidět absolutně nejlíp, tak to vypadá jako bohově, tyjo. Vypadá to mazec. Aha, kapslok si rožneme, samozřejmě, kapslok by to chtělo rozsvítit, že jo? Kapslok asi by vůbec nebyl špatný mít taky nabliklej. Proč? Protože to prostě kapslok. Je to kapslok. Kapslok je speciální, absolutně kapslok nemá chybu. Líbí se mně to. Já jsem s tím teďkom aktuálně zatím spokojený. A my se ještě pustíme za chvilku v rámci druhého videa. Se pustíme ještě do téhleté myšky. Keychron M3. Jsem na ní hodně zvědavej, protože zkoušel jsem v poslední době třeba ultralight myšku Harpe Ace od Asusu a tam pro mě byl problém ten, že Asus nemá podporu pro Maca. A já primárně pracuji na Macu, streamu na Macu a tak dále, na PC hraju jenom hry. Takže uvidíme, co mi nabídne Keychron, jak ho synchronizovat, jak ho nastavit a tak dále a co vlastně má v balení, protože Keychron má v balení 2 dongly, což je absolutně parádní. 2 dongly, to znamená, teoreticky bych to mohl zvládnout připojit i k PCčku, i k Macu. Na dongle, na 2,4G. No, to uvidíme, zjistíme. OK, vy mi dejte do komentářů i do chatu, jak se vám líbí tahle ta klávesnice. Tuplem takhle třeba jako už trošilinku customizovaná. A já se do budoucna zkusím podívat na to, jak se pustit do toho programování vevnitř, aby si to člověk mohl opravdu namapovat to podsvícení přesně podle sebe. Protože to by byl obrovský krok dopředu. To by bylo fenomenální. Ta Tyrkisová je luxusní k tomu. Super Killstorm. Taky se mě to docela líbí. Já mám radši tu červenou, poklidnější barvu, ale na druhé straně toto vypadá OK. Jo. Je to milášek. Tak, s těmahle slovama já se s váma loučím. Já vám děkuju za koukání. Pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma na stream. Čekněte coffee. Budu za to obrovský moc rád, protože tohle všechno si kupuju, tu nedostávám. Já jsem teda sice psal Keychronům, že bych chtěl spolupráci, ale zatím mi nikdo neodpověděl. Loučím se s váma, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se, to nic zvedat nebudu, nebo to tady rozsypu. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.